Omlouvám se, že teďka více dní nevyšlo video, ať je to jak chce, právě vyšel update do hry a my se na ně jdeme společně podívat. Vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme klasicky další video z hry Brawl Stars a dneska se podíváme na nový update a na novýho brawlera. Ještě než se ale do všeho vrhneme, bych vám chtěl strašně moc poděkovat za vaši podporu. Vím, že, já vím, tohle jsou ty klasický keci, který vy nenávidíte, každý youtuber to prostě jednou za čas do toho svého videa musí nacpat. Já to chápu. Ale já jsem fakt teďka cítil nutkání vám poděkovat, protože každým videem se dostáváme do herních trendů a to do dost vysokých pozic mezi fakt jako velký jména českého a slovenského. Ne, slovenského ne, to jsou český trendy. Mezi velký jména českého YouTube. Píšete krásný komentáře, videa strašně hezky hodnotíte a já doufám, že v tom budete nadále pokračovat. Takže pokud se vám dnešní video bude líbit, byl bych strašně moc rád, kdybyste mi tam dolů šoupli like a rozsvítili to krásný šedý tlačítko. Pokud jste mi ještě z nějakého důvodu nepřihlásili odběr, tak to samozřejmě můžete napravit. A v neposlední řadě bych tu chtěl ještě vypíchnout svůj Instagram, kam dávám naprosto skvělý příspěvky. Je to moje druhá nejoblíbenější sociální síť, samozřejmě hned po YouTube. Máte ho tady nebo v popisku pod videem, tak mi tam určitě běžte kopnout follow, ať se tam dostaneme na těch 30 000 followerů. Merch je klasicky v popisku a my se jdeme vrhnout na novej update. Tentokrát jsem to chtěl udělat trošičku jinak než běžně, a tak jsem dal jenom ten update stáhnout. Zapl jsem nahrávání, zapl jsem Brawl Stars a ještě jsem ani neprošel tohle s tou úvodní tabulkou, kde mi představují novýho brawlera, kterým je teda Mr. P. Nechtěl jsem totiž přijít o všechny ty překvapení a chtěl jsem tady na tomhle videu mít svoje živý reakce na ten celý update. A pokud jsem takhle z internetu dobře postřehl, a jakože já vím o tomhle updateu fakt naprostý minimum, tak je Mr. P mytický brawler. To péčko, který má za slovem mistr, by podle mě mělo představovat pinguin v překladu tučňák, protože tak ten cápek docela solidně vypadá. A Supercell mi tady nabídl naprosto neodmítatelnou nabídku, že si ho můžu za 350 gemů koupit. Já tu nabídku odmítnu, protože znám vás, vím, jak byste mě za to strašně zdrbali, kdybych to udělal. Takže tentokrát, jelikož mám nějaký tiket, jelikož už mám nějaký česky našetřený, si zase našetřím nějaký větší množství čestek a pokusíme si udělat opening, ve kterém se Mr. P pokusíme ulovit, protože je to jediný brawler, který mi momentálně chybí a myslím si, že to bude dost zajímavý. Wow, ok, takže potom, co jsem zavřel tabulku s Mr. P, tady na mě vyskočil homescreen, který teďka opět vybarvili nebo nahodili do jiného kabátku, tentokrát je to teda červená a mám pocit, že tadyhle to pozadí bude opět připomínat nějaký event, který ve hře nejspíš bude, a to je event Hot Zone, což pokud se nemýlím, by měl být nějaký nový event, o kterém já vůbec nic nevím, takže se o tom ještě dneska něco počteme. Mně je naprosto jasný, že vy jste všichni viděli ty update videa, jo? Máme tady v Česku i na Slovensku skvělý youtubery, který vám určitě o tom něco strašně skvělýho řekli. Ale v mým podání jste to ještě neviděli, jo? Takže vyčkejte. Mám teda necelých 15 čestek, svítí mi tady shop s možností. Jo, máme tady nějaký. Co prosím? Počkej co? 4 megaboxy zdarma, nebo to je, cože? Počkej, proč by to Supercell dělal? To by byla největší odměna, jakou kdy Supercell dal do shopu. Halo. Dobře, sebral jsem necelých 500 coinů, event tikety, 200 token doubleru a 3 gemy. Já jsem na to ani nechtěl kliknout, já jsem to chtěl jakože rozkliknout, přečíst si o té nabídce něco, jako proč to tam je, jestli je to vůbec jako reálný, a já už otvírám megaboxy. Jako reálně tohle bych si třeba nechal běžně na konec videa, že jo, ale já co? Přísahám bohu, že jsem o této věci nevěděl, ani jsem nevěděl, že to Supercell má v plánu nic. Tohle jsou prostě živý reakce. Druhý megabox, 446 coinů, 3 event tikety, 200 token doubleru a 5 gemů. Jdeme na třetí megabox, zatím je to teda pěkná nuda. 380 coinů. To bylo všechno, dámy a pánové, to byl můj megabox, chápete to? To je hrozně smutný, chtělo by to aspoň tu star power na někoho. A jo, tak tady se taky nepovedlo. 466 coinů, 2 event tikety, 200 token doubleru a 8 gemů. To byly absolutně nejhorší megaboxy, ale pořád byly to megaboxy a wow. Máme tady jeden free box, který si teďka chci otevřít, 51 coinů, 200 token doublerů, pak tady máme special offerku na 3,5 tisíce token doublerů za 89 gemů, zlevněných ze 175 gemů, a jelikož já chci dělat ten velký opening, tak tohle je pro mě samozřejmě must have, tohle prostě musím koupit, takže 89 gemů, do toho 3,5 tisíce token doublerů je mejch, a jak tak tady na to koukám, tak už nám tady toho moc nezbylo. Je tady teda nabídka na Mr. P, který si můžu koupit za 350 gemů, nebo pozor, pozor, pokud byste si Mr. P nechtěli koupit, odsaď, ještě je tady, že si můžete koupit mytického brawlera, nějakýho náhodného, kdo to asi bude za těch 350 gemů. Ten Supercell se mi to teďka fakt solidně snaží prodat, protože ví, jo, ten Oggy, ten skupuje všechno, to je pěkný siloutek, ten typeček. Ne, já to tentokrát nekoupím, Supercell. Ale v shopu je možnost koupit si tuhle star power na Rouzu. A tahle star power je naprosto úžasná, protože v moment, kdy se s Rouzou pohnu do keře, se Rouza začne healovat, a to o 200 hápkách za sekundu. Perfektní, tohle nechci, protože s Rouzou stejně nehraju. Zatím s tím počkáme, s coinama nechci úplně playtat, jo. Každopádně, máme tady ještě 14 boxů.
Šance na legendárního brawlera je 0, šance na epického brawlera 0, šance na rare brawlera 0, super rare brawler taktéž 0. A nebo je tady ještě možnost, že by mi padl mytický brawler a na to je tady šance 0,2615%, což je docela velká šance. OK, tohle je takový nadstandard, když jsem hledal legendu, tak tohle bylo jako naprosto úžasný. Ty 4 megaboxy jsem absolutně nepochopil, chtěl bych se dočíst, proč tam byly, jak se tam dostali. Podíváme se do news, jestli se tady o ničem někdo nezmínil. Tady o tom prostě nic nepíšu. Oni nám tam prostě střelili 4 megaboxy. Nevím. Jak tak koukám, máme tady koalu Nitu. Docela pěkný skin. Líbí se mi to, je to zvláštní, je to ničím jiný, je to fajn. Ale kvůli Nitě tady dneska nejsme. Dneska si dotočím ještě otevřít tady těch 14 boxů ze zoufalství, protože doufám, že mi tam něco padne, jakože nepadne. Star Power bych docela ocenil, co si budeme, jako jo. Ale ve finále tady teďka jenom sbírám coiny a jako budu nejspíš čekat na nějakou skvělou oferku v shopu, na nějakou skvělou Star Power, protože zatím se mi tahle na Rozu úplně kupovat nechce a dal bych přednost nějakému jinému brawlerovi s nějakou jinou Star Powerou. Nic zajímavého, vůbec nic, pomoc. Ne, poslední čestka, 56 coinů, finito. A je po srandě, dámy a pánové, ale co se mi jako hrozně líbí, pozor, to je jako taková mega náhodička, takový jako, teď trošku takový Ogiho Satisfying okínko, jo, podívejte, máme 9 z 10 Star tokenů na Big Box a máme 99 tokenů ze 100 na klasický Brawl Box. Pěkné, že? Já vím, je to pěkný. Co jsem chtěl ještě říct, teďka otevřeme další diskuzní okénko. Vy jste mi, dámy a pánové, v komentářích úplně brečeli, že Brawl Stars skončí a že já už ho natáčet nebudu. Já vím, že jsem dal do názvu, že jsem dohrál Brawl Stars a ani to nebyla jako ve finále za stolik pravda. To je diskutabilní. OK, nějakým způsobem jsem ho dohrál, nějakým způsobem jsem ho nedohrál. Někdo na to může říct, že Brawl Stars se dohrát nedá, protože pořád přidávají nový brawlery. Ano, je to pravda, máme tady mistra Pinguina. Ale Brawl Stars rozhodně nekončí, ne v dohledné době, protože Brawl Stars máme všichni strašně moc rádi a já nevidím jediný důvod, proč bych to měl přestat točit. A i s Maxlim už tam se dají dělat naprosto skvělý videa, skvělý content a věřím, že se budete bavit i nadále. Takže to k tomu. A ještě jste si mnozí z vás v komentářích stěžovali, jelikož já komentáře čtu jakože jo, fakt poctivě. Tak jsem si všiml, že mi tam někteří píšete, oh, on má Maxly účet, on má tady všechny brawlery, ale má 10 000 pohárků, já se z toho poseru. OK, je pravda, samozřejmě do té hry dávám nějaký peníze. Je to samozřejmě kvůli contentu, aby mohly vznikat tyhle ty videa, na který právě teďka čumíš, jo. Tenhle názor respektuju, protože vím, že jsou mezi váma tací, kteří mají 15 000, 17 000, 18 000 pohárků a nejsou zdaleka tak vymaxovaný jako já a štve vás to. Já to chápu. Proto jsem začal zase trošku za kamerou trofy pušovat a jak můžete vidět, tak jsem od minulého videa, já nevím, jestli 700, 800 pohárků, to zase trošku zvýšil a fakt se teďka snažím to napušovat a chtěl bych do příštích pár videí hitnout těch 15 000 pohárků. Ale ono se to jako říká snadno, jo? Že bych se jako takhle flákal doma, že jo, kdekoliv a prostě vytáhl ten telefon a prostě za ten týden si nahrál 30 pohárků, to je trošku jako nereálný, jo, zase se musíme trošku uskromnit, bude to se mnou pomalejš, budete muset mít trošku strpení, ale já to zvládnu a trofy pušuju, protože vím, že vás to štve. Chtěl bych si ale rozhodně zkusit Hot Zone, takže si pojďme přečíst do novinek, o čem tenhle ten game mode vlastně je a následně si ho s nějakým brawlerem, ještě vůbec nevím jakým, zkusíme. Budu k vám naprosto upřímný, pochopil jsem to tak jako z části a nejsem si úplně jistý, jestli bych tady teďka byl schopný o tom úplně jako referovat nějak přesně, takže si to budeme rovnou zkusit do akce, OK, já vím, je to hrozný. Vezmeme se na to třeba OK, tohle je hodně hustý. Úplně poupravili, dámy a pánové, profily brawlerů. Teďka tady jsou úplně nové statistiky. Můžete tady vidět úrovně jako offense, defense, utility. Pak je tam potom napsaná super schopnost. Skiny jsou na tom takhle krásně full skinově vidět. Wow, fakt hodně hustý, fakt se mi to líbí. Je to trošku nezvyk, co si budeme, ale líbí se mi to a tyhle změny já velice kladně vítám. Jdeme si ho teda selectnout, jdeme s ním do solo showdownu. Ne! Ty vole, to je prostě ze zvyku, já se z toho zblázním. Tady máme větší fighty, tady máme Bula, Karla, ty se zabili tak jako, dá se říct navzájem, pak jsem přišel a vykrasem jim to. No a pak je tady chudák Barley, který není úplně chudák, protože mě asi zabije, jo, s tím tempem, takže já jdu rychle pryč. Přesně za tím Darylem, o kterém jsem tady mluvil, aby mě zabil. Já, ježiš, to bylo. Loading screen jsem teďka zahlídl krásný, jo, pokud jste nevěděli, určitě jste věděli, tady máte screenshot, moc se mi to líbí. Ale dneska tady nejsme kvůli showdownu. Selectnu Hot Zone, nechám si tam toho Leona a jdu si to sakra zkusit, abych pochopil, o čem tenhle ten novej skvělý game mod vlastně je. Je to teda 3 versus 3, píše mi to, ať se dostanu do zóny. OK, zkusím to, zkusím se dostat. Ne, úplně to nejde, úplně se mi to nepovedlo, OK, dostal jsem jako docela nakládačku. A nevím teďka, jestli byl Leon úplně nejlepší na tenhle ten event, rozhodně na jeho superabilitka. To jsem jako měl promyslet, než jsem sem šel. OK, teď jsme si označili tu naší zónu. Jasně, já to chápu.
Jasně, je to takový capture the flag, ne, co tomu říká jako v nějakých jako lepších kompových hrách, že jo? Pokud jsem dobře pamatuju, že jsem vyčetl, tak za každý 3 vteřiny, co to jako obsadíte, dostanete bod. Jasně, teďka ta zóna prostě svítila jako fialově, protože se fajtilo. Nebyla to ani modrá, nebyla to ani červená. A teďka je to modrý, protože jsme na to my, každých pár vteřin nám to tady zabliká, my dostaneme bodík. Opravdu by to možná mohlo sedět na ty každý 3 vteřiny, protože ono se to nezdá, ale 3 vteřiny jsou fakt hodně. Teďka tady úplně obsazujeme, je to úplně perfektní. A mám pocit, že tady ten jeden game mode trvá 2 minuty a za ty 2 minuty je vaším úkolem to tady prostě obsadit co nejvíckrát. Což jako já tady teďka kempím dost dlouho. Myslím, že jsme tady teďka nahráli fakt jako hodně, protože jsme dost předehnali. Dohnali jsme a zároveň jsme je předehnali, protože my tam máme bodu 9, oni 7. Teďka se dávají double pointy, takže se tam jdu rychle stoupnout, zabiju tohohle kolta, protože by to úplně nebylo pěkný. Pořád ještě stopujeme, je to 12-7, 8 by to tady přišel zkusit, nepovedlo se mu to, náš kol tady dost teďka pomohl a už je to 15-7 a myslím, že teďka už ani nemají šanci nás dohnat, takže to vypadá, že jsem tady ten even dohrál, vyhrál, společně teda samozřejmě s mým týmem, já nejsem jako zvyklý hrát týmový hry, jo, já většinou radši hraju ten showdown, ale máme teda 18 bodů, je to konec hry a docela jako surově jsme je rozdrtili. 8 pohárků do plusu za výhru, to je dobrý, když je to 3v3, to je asi klasika a upřímně Hot Zone na mě působí jako docela dobrý nový event, který by se tady v téhle hře mohl udržet. Mně osobně, já se tím netajím, já to říkám veřejně, já to řeknu komukoliv na potkání, mě to fakt vůbec nedělá problém. Mně osobně Haste, ani Brawl Ball, ani Jam Grab prostě moc nebaví. Nebere mě to. OK, já si radši vezmu toho svého brawlera, střelím s ním ten showdown, nebo vezmu nějakého kámoše a s ním střelím duo showdown, ale ty ostatní eventy není to úplně jako pro mě. Osič mě třeba docela bavil, to byl skvělý event. Já jsem zjistil, že mi neběžela kamera, já se fakt omlouvám, jsem hrozný vemenoskach. Kde jsem to skončil? No a pak jsou tady samozřejmě special eventy a ty mě baví jakože fakt hodně, protože do nich většinou vstupuju tak s 200 tiketama, těch 200 tiketů proměním třeba na 106 za pomocí token levelu a pak pro vás připravím naprosto parádně opening, takže jako special eventy to je moje srdcovka. Koukám, že přidali 6 nových skinů a to skin na 8-bita za 300 gemů, skin na Bibi za 150 gemů, skin na Taru za 80 gemů, skin na Piper za 150 gemů, na Nitu za 80 gemů a skin na Agenta P za 30 gemů, který jako vůbec nemůže třeba existuje, jo, jako. No a pak už tady mimo Mistra P zmiňou jako úplně takový ty kraviny, který nikoho z nás nezajímají, my jsme rádi, že ta hra běží. No a teďka teda otevřeme ty brawlery, sjedeme dolů do místa, ve kterém jsem nějakou už tu delší dobu nebyl, to je totiž místo, kde jsou ještě zamčení brawleři. Máme tady teda toho Mistra P, který si nese svůj kufříček a já jsem si o něm upřímně ani nechtěl vůbec nic číst, protože prostě k čemu je to vidět černý na bílém, když si ho prostě můžu vzít do training cave a všem a i sám sobě to prostě ukázat v praxi, že jo. Mistře P, pojď nám to ukázat. Víte, co bych třeba ocenil? Schválně mi napište do komentáře, jestli souhlasíte. Já bych třeba ocenil, kdyby nějakým způsobem předělali training cave. Ta training cave je prostě malá, je prostě nudná a je prostě hnusná. Já samozřejmě chápu, že pro Supercell je to prostě jen takový to. Hele, frajere, vyzkoušíš si našeho brawlera, jo, tady na téhle nudný hnusný mapě, pak si ho koupíš a pak tě s tím brawlerem pustíme do showdownu a do těch hezkých map. Chápu to, ale ta training cave je fakt hnusná, pojď můj názor. Takže Mr. P má docela dlouhý range, jak tak na to kouká. Zahodí teda ten svůj backpack, ten svůj suitcase, ten svůj kufřík, to je to slovo, který jsem hledal. Ten kufr nadskočí, udělá ještě takovou zvláštní parádu kolem sebe a hitne víc enemáků najednou, což znamená, že když vy budete střílet takhle, já nevím, takhle proti vám bude Colt, jo, a vedle něj bude ještě další nějaký brawler, tak prostě máte velkou šanci, že hitnete ještě toho brawlera vedle něj, což je docela jako paráda. Damage není nějaká, jakože bych si z toho sedl na zadek, co si jako budeme, ale jako nutno podotknout, ovládám tady teďka jedničkovýho Mistra Pinguina. Já nevím, jak mu budu říkat, já budu říkat tučňák. Mr. P, to se strašně špatně skloňuje. Je to prostě tučňák. Takže můj tučňák je tady samozřejmě na levelu 1, ten toho za stolik jako neudělá, jo, ale je hustej, co si budeme. Podíváme se na jeho super abilitku. Vůbec nemyslím, mám házet takhle někam random nebo mezi ty brawlery. Každopádně Mr. P má turetu, OK, jo, počkat, to není tureta, pozor, to není tureta, to je nějaký tučňáče, já tomu tučňáče ti pomůžu, protože mě hrozně nebaví koukat, jak to tady jako, jak to tomu nejde, to je jakási dobíjecí stanice, ze který vylezla nějaká tučňáčí hlava, jestli jako dobře vidím, OK, jako s tímhle s tím sniperem si ta tučňáčí hlava úplně neporadila, každopádně na distract je to naprosto skvělý, jo, nevím, co ještě dělá ta tureta, co to bylo? Ono se tam spawnuje ta hlava z té turety, jakože je toho třeba nekonečně moc, nebo je wow, tohle je jakože hustý, já vím, že jste to všichni věděli, já vím, že si toho na zadek nesednete, já jsem si z toho na zadek sednul a Mr. P je za mě fakt jakože hustý brawler. Já si myslím, že by to z dnešního videa stačilo, o tučňákovi si povíme nebo ukážeme zase něco příště, ideálně až získám z nějakého openingu, který pro vás teďka po tomhle videu budu nejspíš chystat. Já bych vám chtěl strašně moc poděkovat za to, že jste sledovali tohle video až do konce. Pokud se vám líbilo, byl bych strašně moc rád, kdybyste ho nějakým způsobem pozitivně ohodnotili. No a jelikož já vím, že ne úplně jako všichni sledujete moje videa až do konce, tak pro vás mám takové jako speciální, jo?
věc? Běžte teďka hned dolů do komentáře, pokud jste tohle video dokoukali až semka. A poctivě, tak napište hashtag Klučňák a některým z vás na ty komentáře rozdám srdíčka. Jo, to bude taková odměna, já aspoň uvidím, že sledujete, vy se vyjádříte nějakým způsobem pod video a já vám na oplátku dám srdíčko. Já si myslím, že to je dobrý. Pokud se vám moje videa líbí, byl bych strašně moc rád, kdybyste mi přihlásili odběr, abyste se tady zdrželi o trošku díl na tomhle skvělém kanále. Já se na vás těším zase příště, mějte se krásně, ještě jednou díky, že jste tady byli se mnou a ahoj.